dlouhodobý projekt a přitom se podpoří český průmysl. Ne. Vy se tady snažíte všechny balamutit a vy se snažíte obracet pozornost k nějakým údajným skvělým zakázkám v oblasti jádra. Proč neřeknete, že to jádro nedokáže pokrýt naši soběstačnost energetickou? Proč neřeknete, že průmysl jde už dávno do háje? Proč neřeknete, že firmy, které se dneska angažují v jaderné energetice, tak mají problém u bank si otevřít účet, protože i když od vlády jsou považovány za strategické, tak banky v rámci svého ESG jim odmítají otevírat účty, protože jsou to fujtajble špinavé firmy. Proč neřeknete na rovinu, že se počítá do roku 2030 s energetickou chudobou? To znamená, sama von der Leyenová řekla, že musíme zdražit energie natolik, aby to změnilo naše chování. Jinými slovy, musíme schudnout natolik, aby jsme se začali chovat jako chudí lidé. Proč neřeknete, že tady se počítá s nějakým klimatickým fondem, který bude dorovnávat těm zhruba 1/4 lidí to, že budou v chudobě, ale kde se na to vezmou peníze, takže ti ostatním to zaplatí? Jinými slovy, ve skutečnosti celý tenhle ten skvělý Green Deal není vůbec žádným počinem na obranu nějakého životního prostředí. Ve skutečnosti tenhle ten údajně skvělý Green Deal je jenom mechanismem a nástrojem, jak se dopracovat k nějaké utopické rovnostářské společnosti, která byla prakticky na úrovni komunismu.